Hezký den, vítejte u sledování našich zpráv. Vláda zakázala s účinností od půlnoci z neděle na pondělí do 24. března 6. hodiny raní kvůli dalšímu šíření nového typu koronaviru volný pohyb lidí po celé České republice. Zákaz volného pohybu se nevztahuje na cesty do zaměstnání, nezbytné cesty za rodinou, pro základní životní potřeby nebo do zdravotnických zařízení. Na tiskové konferenci po jednání vlády to řekl premiér Andrej Babiš. Česko je po Itálii, Španělsku a Rakousku čtvrtou evropskou zemí, která přistoupila na omezení pohybu obyvatel. Zákaz volného pohybu Babiš navrhoval i proto, že někteří lidé nedodržují nyní stanovená omezení proti dalšímu šíření koronaviru. Už předtím zopakoval, že šíření nemoci, kterou virus způsobuje, je trestný čin a za porušení individuální karantény hrozí až 3milionová pokuta. V tuto chvíli jsou v Česku potvrzeni 3 lidé, kteří jsou vyléčeni z nákazy koronavirem. Všichni byli pacienti nemocnice v Ústí nad Labem. Vláda rozhodla o aktivaci ústředního krizového štábu kvůli šíření nového typu koronaviru. V jeho čele bude náměstek ministra zdravotnictví Roman Prymula. Už dříve jeho aktivaci podle svých vyjádření několikrát předsedovi vlády navrhoval ministr vnitra Jan Hamáček. Štáb podle statutu po vyhlášení krizové situace, mezi které se řadí i současný nouzový stav, připravuje návrhy řešení. Jeho předseda je předkládá Bezpečnostní radě státu v případě nutnosti vládě. Vláda odložila kvůli hrozbě nového typu koronaviru konání senátních voleb. Uvedl to po mimořádném jednání kabinetu premiér Andrej Babiš. Doplňovací senátní volby na Teplicku byly naplánovány na 27. a 28. března. Volby byly vyhlášeny v souvislosti s náhlým úmrtím zesnulého předsedy senátu Jaroslava Kubery. Země v Evropě i jinde ve světě zavádějí stále přísnější opatření proti šíření nového typu koronaviru. Nová omezení oznámilo Rakousko a Slovensko. Německo zavede kontroly na hranicích s 5 sousedy. Dramaticky rostou počty obětí nemoci COVID-19 i nakažených v Itálii, Španělsku či ve Francii. Další kroky k ochraně před koronavirem přijímá také Čína, odkud se začátkem roku začal virus šířit. Nejpostiženější zemí v Evropě zůstává Itálie, kde za 24 hodin přibylo 368 mrtvých a celková bilance se tak vyšplhala na 1809 obětí. Potvrzených případů má Itálie skoro 25 tisíc. Lidé a firmy budou moci odevzdat daňové přiznání o 3 měsíce později bez sankce, tedy do 1. července. Finanční správa nebude udělovat pokuty za pozdní odevzdání kontrolního hlášení. Na tiskové konferenci po jednání vlády o tom informovala ministryně financí Alena Schillerová. Finanční a celní správa nebude po květnovém startu 3. a 4. vlny elektronické evidence tržeb 3 měsíce dávat pokuty za opožděnou registraci k EET a bude plnit jen poradní funkci. Vyplývá to z hlavních opatření takzvaného liberačního balíčku ministerstva financí, který schválila vláda. Cílem opatření je zmírnit podnikatelům a lidem dopady aktuální situace vyvolané šířením koronaviru a minimalizovat nutnost navštěvovat finanční úřady. Pracovnice mateřských škol v Kroměříži začaly dětem při jejich příchodu měřit teplotu. Jde o prevenci před dalším možným šířením nákazy novým typem koronaviru. Opatření má ochránit jak děti v mateřských školkách, tak zaměstnance školek, řekl mluvčí kroměřížské radnice Jan Vondrášek. Školky teploměry vybavilo město. Rozvážely se v závěru minulého týdne. Radnice přesto vyzvala rodiče, kteří si mohou zajistit hlídání, aby děti do školek nevodily. Brněnská zoologická zahrada, která patří k oblíbeným turistickým atrakcím regionu, je od pondělí uzavřena pro veřejnost. Spolu s tím ale spustili na webu další přímý přenos. Zájemci mohou znovu sledovat medvědici Kamčatku, která se už probudila. Některé zoologické zahrady v Česku se kvůli obavám ze šíření koronaviru uzavřely už dřív. Od pátku návštěvníci nemohou do Zoo Praha. Nepřístupné jsou už od minulého týdne také třeba zoologické zahrady v Liberci, Olomouci, Ústí nad Labem nebo Hodoníně. V pondělí zavřela i ostravská zoo. Naše zprávy končí. Mějte se hezky a brzy na viděnou.